Všechny vás vítám u dalšího pravidelného videa pro kryptomagazín. Jak jistě víte, tak mé jméno je Jaroslav Jarolím a budu i tentokrát vaším průvodcem světem investic, ničního fundamentu a cenových grafů bitcoinu, akciových trhů, komodit. Vlastně všechno, čemu se dlouhodobě věnujeme. Máme za sebou, jak jistě víte, další týden, který byl plný informací, respektive bylo zveřejněno FOMC Minutes, PMI, bylo schváleno spotové ETF pro Ethereum, tak docela dost nečekaně, že to víceméně ještě před nějakým týdnem nečekal ani Bloomberg, pak se ty pravděpodobnosti během jednoho dne v podstatě obrátili ve prospěch toho, schválení. Takže toho bylo na trzích opravdu hodně, tím pádem byly trhy velmi dynamické od Bitcoinu po to Ethereum po akciové trhy až po komodity. Budu se snažit opravdu to všechno obsáhnout dnešní analýze. Tudíž dnešní video bude bohaté na informace a zase se jistě něco přiučíte, takže napněte uši a pořádně poslouchejte. Než jak začneme, určitě dejte dnešnímu videu palec nahoru, budeme rádi za přívětivý komentář, konstruktivní kritiku nebo i odběr kanálu. Využijte určitě i našeho affiliate linku k registraci k našemu partnerovi XTB, který má ve své nabídce všechna aktiva, která analyzujeme a jsou i součástí naší investiční strategie. Takže pokud láte broukra, kde lze investovat do široké škály aktiv, určitě toho našeho linku využijte, protože nás tím samozřejmě podpoříte, podpoříte produkci tohoto obsahu. Tak my už teda jdeme na ten náš důležitý fundament, respektive tohle je spíš taková novinka, která je samozřejmě velmi důležitá pro ten kryptoměnový trh. Došlo totiž ke schválení jednoho z formulářů jednotlivých společností, které žádali vlastně o spotové ETF, šlo tedy o klíčové schválení, ale nikoliv poslední. oni totiž všechny ty společnosti musí ještě nyní zajistit, aby před počátkem těch samotných, toho samotného nabízení těch vlastně spotových ETF musí mít zkrátka schválené i ten druhý full formulář v podobě registračního prohlášení. To znamená, že se spotové ETF pro Ethereum nebude obchodovat hned, jak jsme třeba mohli sledovat u vlastně spotového ETF pro Bitcoin, protože tam už to bylo schválený. se zébletu zároveň, nebo dokonce i s nějakým předstihem, tady vlastně ostatně tady v tomhleto té novince od Kamila Pošvice je to i docela doslušně rozebrané, takže se to již tak můžete přečíst na našem webu samozřejmě, tím pádem si ještě nějakou dobu počkáme, než, než dojde k obchodování spotových ETF pro Ethereum, může to tedy trvat týdny, možná i měsíce, já si spíš myslím, že to bude trvat víceméně týdny, protože jsou na to všichni hrozně nažavení samozřejmě a určitě ze strany těch jednotlivých společností a bude dost velký tlak na to, aby se to urychlilo, aby se na nic nečekalo. A nyní se přesouváme k důležité věci a tím je FOMC Minutes z tohoto týdne, které vlastně odkrylo pár zajímavých informací a současně se podíváme jako pravidelně na očekávání derivátového trhu ohledně vývoje úrokových sazeb. I když je vlastně FOMC Minutes protokol ze zasedání, které se odehrálo před více jak třemi týdny, tak pořád je to do značné míry relevantní a můžu rovnou říct, že FOMC Minutes bylo tentokrát dost jestřábí. Kluci a holky totiž s Fedu připustili možnost hajku a když si to okolnosti budou žádat, na první pohled se to může zdát jako nic moc nového, a protože někteří členové FOMC naznačovali, že jsou ochotní zvýšit sazby, tedy vlastně když mluví sami za sebe při těch jednotlivých rozhovorech, a když inflační vývoj nepůjde i nadále podle plánu. Nicméně ve statementu a v minic nikdy nic takového ty poslední měsíce takhle explicitně nezaznělo. Odůvodnění je, že se jim nelíbí inflační data z těch předešlých měsíců, ten první kvartál v tomto roce opravdu nebyl zrovna ve prospěch toho, aby úrokové sazby mohly klasnout a zároveň vlastně připokládali mnohem lepší vývoj, což Paul ostatně explicitně řekl a zaznělo to také v tom statementu, které jsme, který jsme už mohli číst před více těmi pře, třemi týdny. A proto taky, to víceméně tady máme i to odůvodnění, proč FED byl v prosinci tak strašně holubičí. Oni měli tehdy důvěru v to, že opravdu ta inflace bude v tom prvním kvartále letošního roku i velmi jako rychle klesat, což se evidentně nestalo. Tím pádem zase musí tu retoriku dost měnit, musí reagovat na ty nové data. Co se týká toho, co propisuje derivátový trh, pořád to zhruba vychází na 1,5 snížení pro ten letošní rok a první pokles se propisuje na zhruba září nebo listopad. A za sebe mohu říct, že s prvním poklesem počítám až na konci roku, a můj osobní typ je skutečně až po volbách ve Spojených státech, takže prezidentských volbách ve Spojených státech, tudíž já počítám spíš s tím, že první pokles nastane až v prosinci, tedy 18. prosince roku 2024. Ještě je možnost, že ty úrokové sazby vůbec neklesnou v letošním roce, až začnou klesat až v tom následujícím. Ale myslím si, že opravdu po těch prezidentských volbách potom šáhnu. Můj názor. PMI pro služby v USA je hodně vysoko nad odhadem a trhy na to reagovaly vlastně hnedka kurzovými poklesy. Uh, nejcitelněji na zveřejněná data reagoval asi Bitcoin, posléze tam byly velké reakce i ze strany zlata, ale bylo to trošku pomalejší, nakonec tam byly taky velký propady, koukneme se na to za chvilku. Uh, ta zveřejněná data totiž dosahovala skoro 55 bodů, uh, zatímco odhad byl pouze něco lehce nad 51 bodů. A když je to PMI vlastně znázorňuje nějaký to očekávání těch manažerů v rámci toho sektoru, tedy toho sektoru služeb. Když je to nad 50 body, tak je to expanze, když je to pod 50 bodů, tak je to vlastně kontrakce. Tím pádem těch 55 bodů naznačuje velkou expanzi v rámci toho sektoru služeb. Ten sektor služeb je pořád velmi silný. A dá se to interpretovat velmi jednoduše. Prostě úrokové sazby budou na těch stávajících úrovních mnohem další dobu, jelikož to implikuje, indikuje, že inflace zůstane vyšší a i ty následující měsíce. Tím pádem Fed nebude mít opravdu argument, proč by měl se sazbami hnout směrem dolů. Nyní tady máme takový velmi pěkný grafik, ze kterého bychom se měli poučit. Oni totiž akciové trhy měly v minulosti opakovaně tendenci k přehnaně sebevědomému chování. Když tomu byly podmínky, tak vlastně ta snadná penězotvorba a dostupnost úvěrů, tak kurzy šly vlastně potom strmě nahoru. A jak jsme mohli právě vidět v těch třeba posledních letech samozřejmě, kdy opravdu akciové trhy Bitcoin velmi agresivně posilovali. Jakmile se ale potom v historii něco stalo. Něco se vlastně rozbilo, došlo k nějakému tomu bodu, kdy uh, se to začalo lámat. Tak uh, ty následující pády na těch akciových trzích opravdu dost uh, bolely, třeba sedm, typicky 70. leta, že jo, 87. rok uh, hlavně ten rok 2000, že, jo, případně ještě rok 2008. Uh, Buffettův indikátor, který vlastně máme nyní před sebou v tom grafu, tak nám ukazuje, že jsme zase dvě směrodatné odchylky od té historické trendové linie. Jakmile se zde akciový trh vlastně historicky nacházel, což byl právě ten rok uh, 2000 a uh, ty 70. roky, nebo spíš ještě 60. roky, konec těch 60. let, uh, tak uh, vlastně přišlo zanedlouho jakože nečekaný obrat. Můžeme se samozřejmě chlácholit tím, že tentokrát je to jiné, ale jen hlupák opakuje něco, co opakovali jiní hlupáci před ním. On je totiž ten Buffettův indikátor skutečně skvělý v tom, že on je třeba vlastně pochopit, co představuje. A představuje vztah mezi reálnou ekonomikou a tím akciovým trhem. Když je hodnota akciového trhu mnohem větší než ta reálná ekonomika, tak je to pro toho investora rozhodně důvod kobovám, protože právě ty procesy v reálné ekonomice těm společnostem poskytují výnosy a ten zisk nikoliv naopak. Tudíž dle indikátoru se nejvíce vyplatilo nakupovat v době, kdy se ty hodnoty indikátorů nacházely uh, u nebo ideálně pod tou historickou linií trendovou. Opět se vlastně dostáváme k nepřímo k poušce Benjamina Grehema, která říká, že budoucí výnosy jsou funkcí současné ceny. To znamená, že investor musí nakupovat za levno, nikoliv za draho. Když je proto valuace akciového trhu až absurdně vysoká v určité reálné ekonomice, což nyní právě platí, je to argument určitě pro defenzivní investování. Už se mě někteří lidi ptali na to na sociálních sítích, jestli je to důvod vlastně se vykašovat úplně, nebo ten trh nějak masivně shortovat. To ne. Nikoho k něčemu takovému nikoho neravádám, ale jak už jsem řekl, je to výborný argument, abyste byli mnohem více opatrní při tom vašem investování. My totiž nevíme, jestli se to třeba nebude držet u té u té druhé směrodatné odchylky od té, od té historické trendové linie třeba další dobu. My totiž můžeme třeba sledovat, že v těch 60. letech jsme se u, té, u, těch dvou, u těch dvou směrodatných odchylek od té historické trendové linie drželi celou dekádu. Teoreticky se může stát to samé i nyní. Tím pádem to není důvod, abyste z toho. A utekli z toho trhu automaticky. Protože kdybyste to udělali právě v těch 60. letech, na začátku 60. let, tak vidíte, že by vám utekl velmi agresivní bullrun, jelikož se to neustále k tomu vracelo. Je to však ale důvod určitě k té opatrnosti, dávat si pozor, chápat zkrátka ten kontext a příliš neriskovat. To si myslím já, protože já jsem patrný investor, pokud je někdo hodně agresivní a nemyslí si, že je to důvod k obavám, je to vaše rozhodnutí samozřejmě. Tak a my už jdeme teda na cenové grafy, začneme nečekaně Bitcoinem a pospáváme na Ethereum. A co se týče týdenního grafu, tak pro Ethereum to tenhle ten týden, přestože bylo spotové ETF pro Ethereum schválené, tak Bitcoinu to jako takové moc nepomohlo. Máme tady zatím náběh na dost negativní týdenní svíčku Shooting Star. Je to úplně opak toho, co jsme mohli vidět tady, vlastně na začátku letošního měsíce. Dlouhé horní knot, máme tady zamítnutí, objemy jsou velmi podobné tomu, co jsme měli v minulém týdnu, takže já bych to bral určitě jako relevantní. Zkrátka, v blízkosti těch 74 dolarů, 72 až 74 tisíc dolarů máme evidentně pořád dost silnou rezistenci, která každý ten pokus o návrat výš, nebo o návrat výš, to je blbost, to jsem řekl, o návrat tady úrovni zkrátka zamítá, neboli ty pokusy jít zkrátka na vyšší cenové úrovně jsou tak nějak negovány, což znamená, že je třeba být trpělivý, pokud jste bíci, tak je dost možné, že zkrátka v tom stranovém boxu se trváme mnohem déle, než bychom si mohli myslet. Já jsem varoval předtím, že můžeme skutečně tady v tom stranovém boxu vydržet i celé měsíce a já si myslím, že pokud se trhu nepovede ten průlom do začátku léta, tak v němi zůstaneme a že můžeme potom sledovat ten stranový vývoj i skrze, i v průběhu toho těch letních prázdnin. To neznamená, že nemůže během těch letních prázdnin dojít k průlomu, ale je třeba se připravit skutečně i na tu možnost, že se skutečně k nějakému většímu průlomu Nedostaneme. Uh, dost velkým impulzem bylo to schválení ETF. Já jsem čekal právě na to, jestli to nějak pomůže Bitcoinu jako takovému, ale já si spíš myslím, že už, už jenom kvůli té reakci, že ani moc ne, že to spíš pomůže ETRU a právě těm. Altcoinům, které jsou na Ethereum založené, plus to může pomoct i nějakým větším altcoinům, u kterých se teďka nyní může spekulovat na to, že taky může být teoreticky v následujících letech pro ně schválené nějaké to spotové ETF. -ko. Máme tady vlastně ten narrativ pro začátek altcoinové sezóny. Řešili jsme to ve středu s Kamilem na streamu, že se na to podívejte já si osobně tím pádem myslím, že jako Bitcoinu tohle moc nepomohlo a ani nepomůže. Můžu se samozřejmě mýlit, uvidíme, ale spíše to pomůže Ethereum a právě altcoinovému trhu, takže, což, není, což vůbec nevadí, on vlastně teďka Bitcoin může klidně měsíce se do strany a to neznamená, že altcoiny nemůžou teďka naopak nahoru. Je to podle mě docela silný argument pro to spekulovat na těch altcoinových trzích ale není to argument pro to, aby celkový ten kryptoměnový trh opravdu rostl. To si myslím v současnosti já. Uděláme se rovno i na to Ethereum, tady na týdenní graf. Tady můžeme vidět tu odlišnou reakci jo, oproti Bitcoinu. Tady máme pumpu až na 4000 dolarů. Otestovali jsme high tu rezistenci klíčovou, kterou máme právě kolem těch 4000 dolarů za jedno Ethereum. A většina těch zisků zůstává prostě v trhu. Jo, není tady nějaký velký stažení zatím. Ještě nemáme konec týdne, může se ale co samozřejmě pokazit. Ale já si myslím, já to natáčím teďka, máme pátek, skoro pět hodin odpoledne, takže já bych si dovolil tvrdit, že to takhle nějak v té podobě zůstane, ale nemáme samozřejmě 100% jistotu. Je to ale obrovský rozdíl oproti tomu, jak vypadá nyní Bitcoin. Už jenom ty úvodní reakce tím pádem usuzu, že opravdu jako Bitcoin z toho nějak extra těžit nebude, ale zatím je to jenom takový prvotní pocit. Jo, tak třeba <laughs> mi to bude vyvráceno za chvilku. Co se týče denního grafu, tak na Bitcoinu můžeme sledovat, že kurz reaguje pozitivně kolem 67 tisíc dolarů zhruba, což je středem toho stranového boxu, který může fungovat určitě jako support, protože předtím fungoval taky jako support nebo dokonce jako rezistence. To jsme, můžeme tady sledovat, že opravdu ten kurz v blízkosti té úrovně mnohokrát reagoval, anebo dokonce do, došlo vyloženě k cenovému obratu. Tím pádem, pokud dojde k, k odrazu, dojde vlastně k efektivní obraně, ubrání se za úroveň, tak můžeme vidět třeba i nějaký obráz zase směrem nahoru. Tuhle tu tezi podporuje i volume profile, máme tady point of control celé tady té stranové struktury. Pokud se to tady povede ubránit i a během víkendu nedojde k nějakému hlubšímu propadu, tedy k navrácení k 60 tisícům dolarům, tak můžeme třeba v tom novém týdnu zase sledovat nějaký Jakou tendenci rostoucí. Uvidíme v pondělí. Teďka můžeme sledovat ty pondělky a úterky, že pokud Bitcoin zavře docela slušně, tak jsme mohli sledovat, že ty pondělky a úterky, tedy myslím ty týdenní svíce, že když zavřeli slušně, tak vlastně ty pondělky a úterky jsme potom mohli sledovat, že buď to teda jde nahoru nebo ne, buď to je zamítnutý, nebo naopak si to dokáže ty kurzové zisky. Krátka nabra. Má to vyloženě nějakou dynamiku. U Etera můžeme sledovat tu pěknou, tu pěknou pumpičku. Hnedka potom, jak se objevily zprávy, že teda to ETF spotový bude, bylo to hnedka potom, co Bloomberg zvýšil ty pravděpodobnosti z těch 25%, se to zvedlo na 75%. Každému bylo v tu chvíli jasný, že opravdu k těm schválením těch spotových etf pro Ethereum nejvřejmě dojde, jelikož Bloomberg je v tomto ohledu důvěryhodný zdroj, si myslím, takže všichni to brali hned jako hotovo. Je to trošku překvapení, že to spotový etf pro Ethereum tak rychle hned potom Bitcoinu schválili, já jsem myslel, že to bude trvat další dobu, ale Evidentně ani Bloomberg s tím původně nepočítal, takže co si se změnilo, Uvidíme, teda uvidíme, už jsme viděli, ale uvidíme, jaký to bude mít teda další vývoj, jak dlouho bude trvat, než to samotný spotový ETF se bude obchodovat, jaký to bude mít vývoj, jaký to bude mít vliv na ten kryptoměnový trh jako takový, respektive na ty kryptoburzy, jak moc to bude ředit trh, jak uvidíme inflow, potom do toho, to je pro nás teďka klíčové. To bylo ke kryptu. Přejdeme rovnou na zlato, protože tam byly hodně velké propady ty poslední dva dny. Hlavně po tom zveřejnění PMI pro sektor služeb. Středa propad o 1,8%, včera propad o skoro 2,2%. I to, I to vlastně FOMC mini tomu rozhodně moc nepomohlo jelikož je to takové potvrzení, že s tou inflací se budeme vlastně bojovat ještě celý rok, to znamená, že ty úrokové sazby zůstanou na těch současných úrovních mnohem delší dobu. U zlata se určitě také hodně spekulovalo na to, že opravdu ty úrokové sazby v tom letošním roce půjdou brzy dolů, což se evidentně nejen tak nestane. Tím pádem tady byl rozhodně tlak na to, aby, ty, aby to zlato šlo dolů, ale my jsme varovali před tím, že to zlato je velmi jako přepálené a že by to nějakou tu korekci chtělo, když se podíváme na týdenní graf. Tak tady jsme, tak tady jsme mohli sledovat, že tady máme už jako medvědí divergenci a byla velmi velká a ten trh na ten technický signál vlastně reaguje. Jo, takže nikoho by to nemělo skutečně překvapovat, že na zlatě dochází teďka ke korektivnímu pohybu. Bude ale hodně důležité, kde se to nyní zastaví. První taková lokální úroveň, kde může dojít k zbrždění toho, toho poklesu kurzového, je úroveň 2290 dolarů za unci. Takže tady budu sledovat, jestli trh zareaguje. Já si myslím, že se tam asi dostaneme, vzhledem k tomu, že jsme, se i, že jsme i propadli kurzově pod to pod, to, pod, pod, raz, dva, tři, pod point v control tady téhle struktury, tak už si dovolil tvrdit, že nakonec k té úrovni se nakonec dostaneme, což je to předchozí z, z, počátku května, tudíž uvidíme, jestli to bude relevantní support nebo ne, nebo si to bude chtít jít otestovat mnohem nižší úrovně. Já si myslím, že se tady odrazíme nakonec, že ten trh opravdu ukázal takovou sílu v těch posledních pár měsících, že by bylo zvláštní, kdyby se to najednou obrátilo. Nikdo nemá křišťálovou kouli, nemůžeme úplně přesně určit, jak se bude cena vyvíjet, ale můžeme tak nějak předvídat na základě toho předešlého vývoje. A pokud se nějak významně to makro nezmění, což já si myslím, že se to makro nezměnilo až natolik, že by mělo být důvod k tomu, aby byl tak velký prodejní tlak na trhu se zlatem. Jelikož uh, ty úrokové sazby, podle mého názoru, stejně v nějaké střednědobém horizontu musí jít zkrátka dolů, což je pro zlato hrozně buliš. A zároveň, když bude inflace pořád vyšší, tak to je taky podle mého názoru velmi buliš. A ještě k tomu, že to má další rovinu, zvyšuje to pravděpodobnost, že nastane právě nějaká ekonomická kontrakce, i když to v těle těch chvílích nemusí vypadat, že by k tomu mělo dojít třeba v průběhu jednoho roku. No. Ale ať to bude jakoliv, tak ty podmínky pro růst jsou velmi dobré, už jsme si to rozebírali mnohokrát, takže u zlata nevidí jinou možnost než a minimálně v středně době spíše nahoru. A dál nechci nějaký výhled. Říkat, protože to už by bylo trošku přehnané. Ale předpokládám samozřejmě, že nějaký ten všeobecný růstový trend bude převládat. To je to slovo, co jsem hledal. Co se týká akciových trhů, tak akciové indexy zaznamenaly teďka menší ztráty během té středy a čtvrtka. Dneska je to mírně růstové, byly tam včera hlavně docela dost velké výprodeje, což právě způsobilo to zveřejnění PMI, jelikož to bylo, jak už jsem říkal, výrazně nad tím odhadem trhu a implikuje to skutečně higher for longer. Takže tady, se, tady nebyla jiná možnost, než že by to mělo jít dolů. Velký objemy na futures trhu byly u té prodejní svíce, Přitom předtím ty objemy na futures trhu, ty bullish, to bullish volume bylo velmi jako nízké. Tady je obrovský kontrast mezi tím, A tady máme pěkný jako prodejní spike, takže já bych ten drop, i když nebyl nějak markantní, nebral úplně na váhu. Jo, bylo to jenom 8 dolů, což není skutečně nějaký velký cenový propad. Na NASDAQ je to velmi podobné, respektive tady byl ten propad ještě o dost menší, jenom půl procenta dolů, ale ty objemy taky tady pěkně spajknuly. Uvidíme teda, jestli ten cenový propad bude pokračovat. Jestli jo, tak vlastně celý tady tohleto bychom potom mohli označit za bull trap, protože se povedlo sice vytvořit vyšší high. teďka se to neustále řešilo, jo, na sociálních sítích. Akciový indexy udělali vyšší zase háj tedy vlastně historický maximum zároveň nové. Je to důvod jako nakupovat, nebo je to, je to, rozumné nakupovat v takových chvílích a tak dále a tak dále. Jako z technického hlediska je to dobře, že trh samozřejmě vytváří nová, nové vrcholy, ale záleží vždycky na tom kontextu. Já si myslím, že ten kontext zdravý není a proto tady těmhletěm vyšším vrcholům moc nevěřím. A jako respektuju to, beru to v potaz. Neříkám, že je to vyloženě blázností nebo něco takového, ale jsem defenzivní. No, snažím se investovat v těch sektorech, které podle mě, nebo na těch trzích, které podle mě mě ochrání, když se to najednou začne uh, sypat dolů, nebo dokonce to bude antifragilní vyloženě, že spíš jako na tom dokonce i vydělám. VIX se vrátil zpátky na... Dokonce se vytvořil nové loukou kam, toho jsem si ani nevšiml. Padli jsme pod 12 bodů, tím pádem jsme vůbec nejníže, za od roku, do začátku roku 2020. Tohle by měl být jako velmi varovný signál úplně pro všechny. Jasně, můžeme se tady držet dlouhou dobu, ale ten trh je vlastně až tak jako... Ten akciový trh je až tolik sebevědomý v těchto chvílích, vzhledem k tomu, že ten Vix se tak hluboko dole, že už jenom to budí ho podle mého názoru docela dost velký obavy. A je určitě dobré být připravený na to, že když ta volatilita vz... může opravdu markantně vzrůst, což znamená velký cenový propady. Uh, akcejový, akce akciový, třeba akcie těžařů, zlatá, dostali teďka pěkný výpráv, ty poslední dva dny. A kopíruje to skutečně hlavně to, co se děje na zlatě, co se děje na mědi. Teďka tam byly docela dost velké korekce. Už jsme si to odůvodnili, proč, jak je to má, jaký to má pozadí, takže logicky se stáhnou i ti tě, těžaři. U těch těžařů zlata teďka víceméně sleduju, tady konkrétně na tomto indexu, a úroveň 248 bodů, je velmi pravděpodobné, že se až senka dostaneme. A i když můžeme samozřejmě se v rámci tady té struktury o něco opřít, teoreticky si můžeme opřít už od nějakých těch 270 bodů, hodně bude záležet na tom, jak se bude skutečně vyvíjet zlato. Jestli se zlato zastaví na, té první, na tom prvním supportu, který jsme si ukázali, tak je potom velmi pravděpodobné, že se zastavíme i na těchto těch úrovních, těch 270 bodů. Pak bych chtěl vidět pěkný odraz a úplně co nejvíc chci průlom skrze tady tu rezistenci a tu trendovku, kterou tady mám zakreslenou já chci, aby se těžarský sektor vymanil tady z tohohle medvědího, tady té medvědí struktury a to bych bral jako potvrzení, technické potvrzení pro další růst a to by bylo velký. Jako určitě bychom otestovali minimálně high z roku 20 a zároveň si myslím, že bychom to high potom během několika měsíců i překonali a potom by teda bylo ve hvězdách, jak se říká. Uh, jak moc vysoko bychom se dostali, jestli bychom třeba potestovali ty úrovně z konce roku 2011, což je z těch současných kurzů, ještě dalších nějakých 130 nahoru. Takže ten potenciál pro ty těžerské sektory je tady velký, ale podotýkám, že je samozřejmě velmi rizikový, protože moc záleží, jak to bude, se to bude vyvíjet s nákladama. I když třeba zlato poroste, ale zároveň vzrostou i hodně náklady těm těžařům, to je třeba proto sledovat ty reporty. Já, jak to mají s těma nákladami i když ty výhledy teďka pro ty, pro ty náklady nejsou zase tak špatný, pro ty následující, minimálně pro tenhle ten kvartál, tak vlastně pro celý ten rok, třeba jsem se díval u Berrix Gold, což je jeden z těch největších těžerů zlata, tak by to s těmi náklady tenhle ten rok nemělo být tak špatný, takže by měli generovat mnohem lepší cash flow v tom letošním roce. Tak přátelé, to je z mé strany asi všechno Vešli jsme se krásně do těch 30 minut, takže já vám moc děkuju za pozornost. Určitě nezapomínejte na ty palce nahoru, budeme rádi za odběry kanálu a budu se na vás těšit zase příští středu na dalším streamu a určitě čtěte i naše novinky a analýzy a případně vzdělávací články na našem webu kryptomagazin.cz Užijte si zbytek týdne, respektive užijte si víkend a přeju hodně štěstí do dalšího pracovního týdne. Nazdar.